to chyťte za ten. Takhle si to chyťte a tahejte nahoru i s tou monpákou. Tak. To bude instruktážní video jako prase. Jenom nohu. Tak. Ten frajer se to naučí ještě. Tady je letní guma. Tak. To zabávím, ale. Tady tu zimní většinou. To jo? No to je ta pravá, že jo? Takže tu rozepřeli teda. Ano. Takže si to namažeme, že jo, pane vedoucí? Já to takhle vyčistím. Jo, takhle, tak to jo. Já jsem to takhle chtěl nejdřív vyčistit. Je mi to jasný. Dám z toho ten bordel. Tak. Namažeme si to. Mejdlem nešetříme. No to zase nemusíte si mazat celý tu gumu. To je buzerace, co? Tak, no šikovnej. Já jsem úplně v pohodě. No je to vidět, no. Jo. A jste si jistý, že je doprava, jo? Já nevím, musím se podívat, jak mám rotaci. No se podívám na design a vidím, ne? Že jde doleva. A je to opravdu tak, jo? Ne ta rotation. Já to nevidím ani teď, jo. Jo, asi tady je to vyčíká. Tady je rotace jako prase, já ji vidím až od zádu. No tak je to pořád, ne? No tak, ne. Nejdřív si dáme nos dolů. Pustíme. Tak. Tak, a teď jak? Tak, no, přesně tak. Ještě si ji trošku dotáhněte k ventilu. Tak. No a teď jenom točte. Super. Teď si jenom ventil dejte zase, jakoby, jak máte teď palec. No a teď už to jenom přitlačte. A držte. Držte to. No, dobrý.